Ahoj, ahoj lidičky, rád bych vás přivítal u mého dalšího videa. Tentokrát jsem si zadal menší challenge udělat 50 kurenžet ze 40. Budu ji dělat ve Varoku tady na Kouzelníkách a jen tak pro zajímavost jsem se rozhodl to natáčet a zjistit, kolik z toho dokážu vydělat goldů. Takže snad se to video bude líbit, snad se to povede a snad z toho vytáhnu hodně goldů. Tak jenom na sebe nahážu věci, vezmu si kouzelnickou hůl, budu možná i kouzlet. Potom to ještě uvidím, to si rozmyslím. Snadec. A jak si už mám plný inventář, takže musím dojít do banky vyložit. Runy ty si v inventáři nechám, vezmu si zase 5-6 lobstrů, jako jsem měl na začátku. Teď se ukáže, kolik jsem celkově vydělal
když jsem dělal range od 40 až po 50 na temných kouzelnicích. O, ty krásu! Wow, no ty vole. 593 tisíc za 10 levelů magiku. Magiku, rangetu. Tak to chceš. Takže na celém inventáři jsem vydělal 581 tisíc a nějaký drobný, který nevidím. Což je docela dost oproti tomu, co jsem čekal. Původně jsem počítal s tím, když jsem začínal, takže z toho vydělám tak maximálně 200 tisíc. A to, že vydělám o nějakých 380 tisíc víc, tak to jsem opravdu absolutně netušil. Tak jo, no tak tohle to bude asi pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo a máte aspoň dobrý tip, kde můžete strávit pár hodin zabíjením, sbíráním věcí a vynese vám to poměrně dost velký goldy. Tak jo, tak se mějte. Zatím čau a díky za shlídnutí.